Vlak bude opožděn z důvodu muchy na koleji a z důvodu unaveného strojvedoucího. Doprdele, ani jednou ten vlak nepřijede na čas a hlavně, že smrdí jak Romadur Čurák drahej. Omlouváme se, ale dnes vlak nepojede z důvodu, že se strojvedoucímu za jízdy rozsypal vlak na sračky a strojvedoucí nepřežil přejem hezký zbytek dne. Je to zlý prysy, včela sedla na vlak a vlak se rozsypal. Jo, když se moje máma posrala na zahradě, tak chcítlo půlku přírody a přežila jedna včela, která přistála na vlak.